Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dneska říkám podvečer, protože se nám ukázalo babí léto a to máme dneska meteorologický podzim a udělalo se krásné počasí a ke krásnému počasí patří příjemní lidé. A proto je tady dnešním hostem politolog, pan doktor Zdeněk Zbořil. Pane doktore, vítejte a přeji dobré odpoledne nebo dobrý podvečer. Děkuji vám. Tématem dnešního povídání by měl být rok 68. A to nejenom 21. srpen, nedávno jsme si připomněli to výročí toho vstupu těch pěti armád, ale vy jste pamětník, který se tím zabýval, o co vlastně v tom 68. roce, známém to pražském jaru, o co vlastně šlo? No, to je dost těžká otázka, protože jednak těch příčin vzniku té historické situace, kterou byla krize uvnitř komunistické strany, respektive krize ústředního výboru KSČ a té skupiny těch několika předních politiků, tak ta narůstala při nejmenším od 13. sjezdu KSČ a uvnitř té strany se odehrávaly všechny možné frakční boje a nenávisti. Ale zároveň nastávalo jakési oteplení ve veřejném životě, to znamená, že se otevřeně debatovalo o nezbytnosti nebo zrušení cenzury. To bylo jedno z velkých témat, ale jedno z témat, na které se zapomíná, byla také amnestie v roce 1960 vyhlášená pro politické vězně, která sice nebyla jenom takovým jednolitým nárazem, ale trvala postupně 2-3 roky a z těch na svobodu se vraceli lidé, kteří tam někteří byli 10 let, někteří byli výjimečně, tam byli někteří i déle, a kteří o tom mohli vyprávět, ale kteří, a na to se zapomíná, kteří měli osobní zážitky a věděli, že s tím komunistickým režimem se dá nebo nedá spolupracovat. To bylo velké schizma uvnitř a ti lidé měli proto rozumné důvody, obě dvě ty skupiny, a takže o tom vyprávěli, poučovali nepoučené, kteří tomu do jisté míry ani nemohli rozumět, ale tito lidé se také distancovali od těch frakčních sporů uvnitř KSČ, protože ty měli nedůvěru, ta se pak nakonec projevila i v okolo Charty 77, protože to téma, se kterým Charta 77 přišla vést diskusi s režimem, tak to oni většinou odmítali. A pak kromě těchto dvou skupin, té frakční opozice a té, řekněme, fundamentální opozice nebo zásadní opozice, tady byly ještě dvě skupiny společnosti, které Gordon Skilling v té své práci u nás vlastně neznámé téměř, která je z roku 75, která se jmenuje Československá přerušená revoluce, tak ty dvě skupiny označuje za takzvanou specifickou opozici, nebo tak nějak by se to dalo přeložit, ten jeho pojem. A to jsou jednak intelektuálové, což se u nás projevilo na úrovni Československého svazu spisovatelů, ale dokonce už od třetího sjezdu, nejenom na tom čtvrtém sjezdu v roce 67, ale také v jejich v denním, týdenním
tisku, který tito lidé, kteří byli sdruženi okolo Svazu československých spisovatelů, používali k prezentaci svých politických názorů. A pak ta byla ještě druhá část té specifické opozice, kterou byli studenti. A pro studenty to začínalo už na konci 50. let, ale v těch 60. letech a zejména v těch letech 67-66 to bylo docela dobře organizované politické hnutí, které mělo jeden z programových bodů zrušení paragrafu 4 nebo 5 o vedoucí ústavy, o vedoucí roli strany. A tyto dvě skupiny, podle Schillinga, tedy ta opozice specifická, byly ale velmi temperamentní a velmi rychle se vzrušovali, ale jejich zájem o politiku také upadal, nebo se pohyboval v takovém vlnobytí, které například mezi studenty, kde jsem jaksi vystupoval také jako jeden z aktivních členů té až militantní skupiny, se v lednu 1968, když došlo k výměně generálního tajemníka strany Novotného za Dubčeka, tak se odmítli dál v tom angažovat, protože oni té změně nevěřili. Na druhé straně... To vám mohu potvrdit z vlastní zkušeností, protože já v té době byl taky student. Ano. A taky potvrzuju to, že tam byly ty politické, mezi studenty teda, ano. Byly ty politické snahy opravdu taková sinusoida, protože ano. Tam se vždycky něco stalo, tak jsme vyšli, tak jsme něco udělali, no a pak jsme zase se stáhli, protože jsme tomu ani tak zase moc dobře nerozuměli. Ale chci se vás zeptat, pane doktore, na osobu prezidenta Novotného. Protože můj otec, politický vězeň v Jáchymově byl, tak za Novotného říkal, že se za něj měli tito lidé, kteří už si to odseděli, tak on dostal amnestii při Zápotockém. Tak, že se v podstatě to začalo trošičku zlepšovat už od té doby, co nastoupil do prezidentské funkce prezident Novotný. No, já nevím, z kterého konce začít, protože já jsem v květnu 1960 publikoval v Dějinách a současnosti takový pomlouvačný článek na Antonína Novotného, který byl vlastně před obrazem vystoupení Miloše Jakeše na Červeném hrádku. To byl scenogram zapsaný se všemi těmi neřestmi toho stenozápisu a pod titulkem Kruci, kdo má vlastně pravdu, jsme toho Antonína Novotného zesměšňovali. Ale my taky. No, ale teprve postupně jsem se vracel k té jeho osobnosti. No a já jsem v té době třeba nevěděl, jak dlouho byl v Mauthausenu. A Antonín Novotný byl nejméně 2 nebo 3 roky v Mauthausenu. Otec Lubomíra Štrougala nebo bratří Štrougalových mu zemřel v náručí a ten zážitek z Mauthausenu byl takový, který si my dneska neumíme ani představit. Já bych doporučoval všem mladým lidem, aby se zajeli podívat do toho lomu, který je tam pod tou věznicí, kam chodili lidé z celé Evropy přenášet po tom schodišti smrti kameny. A toto, když ten člověk, mladý člověk, nezapomeňme, že Antonín Novotný byl v té době velmi mladý člověk, hezký, talentovaný, běhal, někdo mě tvrdil, že běhal stovku za 11,8 v době, kdy byla československý rekord, tak 11,4. Ale to je jedna z těch legend samozřejmě. Ale tím si říct, že prostě to byl mladý člověk, který se dostal do kontaktu bezprostředního, fyzického s tou hrůzou.
o které nedávno tady u nás mluvil německý prezident, když vzpomínal na léta druhé světové války. Ale on také začal dělat, v komunistické straně byla silná skupina těch takzvaných koncentráčníků. Tam bylo spousta lidí, kteří prožili válku, ani ne v nějakém divokém odboji, ale byli za to brutálně postiženi pobytem v koncentračním táboře. Někteří tam měli i tu poznámku návrat nežádoucí. A tito lidé se znali se spoustou svých politických odpůrců z Národně socialistické strany, z Lidové strany a měli k jim blíž než k těm z odboje. Takže ta sestavování Gottwaldovy vlády v únoru 1948 bylo tímto ovlivněno. No a Antonín Novotný byl velmi opatrný v době, kdy začala, řekl bych, že dokonce měl cit takový ne nějakého politického filozofa, ale politicky vychované osobnosti. Když začala na 20. sjezdu odstraňování zločinů kultu osobnosti a pak to vrcholilo na tom 22. sjezdu v roce 61 a on tomu trochu bránil tady, nebo to zpomaloval, tak on říkal jednu zajímavou větu, tam se používalo v procesu se Slánským nějakého krycích jmén metař a mlynář a Antonín Novotný tehdy říkal v tom 61. roce pozor, pozor, nespěchejte, jsou to lidé, kteří roztáčeli mlýny, které je semleli. Takže, a my jsme samozřejmě byli vůči tomu kritický jako mladí lidé, ale teprve po letech nám došlo, kolik asi na tom bylo pravdy. Pravda je, že bránil také té rehabilitaci těch politických vězňů, ačkoliv pak ji samozřejmě podepsal. Problém Antonína, a mimochodem, kdo chtěl potkat Antonína Novotného na procházce, tak stačilo zajít na Hradčanské náměstí, kde on se často se svojí paní Boženou procházel a to nebyly žádný obrněný auta okolo něj a 10 ochránců. Tam byl povzdálí, šel jeden tajnej, nebo dva, já jsem ho viděl dva tedy, a on se zastavoval s lidmi, kteří ho zdravili. Pravda je, že se moc nikdo s ním nevybavoval, ale ty pozdravy si vyměnil. No a pak se ale začala šířit díky právě těm studentským radikálům a hlavně té spisovatelské skupině, která se orientovala uvnitř KSČ na určité frakce, tak se tam začaly objevovat jaksi kritiky a až brutální kritiky těch přehmatů, kterých on se samozřejmě také dopouštěl, to je to maso bude v Brzku, všichni do Brzka, že? Ale to by už bylo takový, to už jela ta nálada proti němu a vlastně nebylo záchrany. A navíc, ale teď po těch letech, já si tedy myslím, že on věděl, o co se jedná už na podzim 67 a že věděl, že ten tlak proti němu přijde také ze zahraničí. A ne třeba od těch vášněvých kritiků z NDR, ale přímo z Moskvy. A protože on se nepřímo vlastně zastával Nikity Sergejeviče Chruščeva, který byl v té době odvolán, nebo několik let předtím odvolán, tomu neudělalo dobré jméno, ale hlavně on si s nima v té Moskvě příliš nerozuměl. To ten Dubček byl pro ně zajímavější, nejenom tou ruštinou, ale no takže názor na Antonína Novotného, můj názor se skutečně postupně vyvíjel od toho velmi kriticky a ironicky odmítavého až po to
mé prohlédnutí Dona Quixota a to nemluvím vůbec o tom, že bychom mohli Antonína Novotného taky srovnávat s některými současnými politiky z posledního 30letí. Vy jsi ho právě Dubček. A já jsem ze začátku Dubčekovi strašně fandil. Ale ještě před srpnem 68 jsme, aspoň my, študáci, začali zvedat takový varovný prst, protože jsme říkali na základě toho, co jsme slyšeli, že to byly mítingy, pražské jaro a to, že, a teďka to řeknu tak, jak jsme si to tak říkali, on ten Dubček není nic chytrýho, on je to vlastně blbec. To tam zaznělo na jedné té naší studentské takové demonstraci nebo setkání, jak jsme dělali ty kulatý story. Jaký byl Alexander Dubček? On samozřejmě, já tedy jsem dokonce s nějakým ostravským televizním studiem natáčel film o Interhelpu, takže jsem znal a dokonce jsem se setkal s pamětníky Dubčeka z Kyrgyzie, kam on odjel jako malé dítě se svým otcem pomáhat Sovětskému svazu. Dali tam všechny své úspory, dokonce jeho otec všechny ty, co si viděl ve Spojených státech v nějakých ocelárnách a pak je vyhnali. Ale Dubčekovi se za to dostalo na Slovensku výchovy jako, jako si perspektivnímu kádru a byl poslán několikrát na studia na ty stranické instituci v Sovětském svazu. Rusky uměl trošku líp než slovensky, ale v té době, v tom roce 68, nebo v tom, už na tom podzimu 67, tady ty političtí intelektuálové v úvozovkách, říkám, jiskřili vtipem a vzděláním třeba, nebo... Kteří třeba? No, tak Ludvík Vaculík, Pavel Kohout, že? A je Lím, to všecko byly lidi, který já si ten v rádiu, jak založil tu redakci, ve který byl Dinsbír a Dobrovský a Wiener, myslím, se jmenoval Milan Wiener během jara 68, pak zemřel na rakovinu, ale prostě z tohoto prostředí tak tam ta kritika byla jednoznačná. Možná, že nevím, jestli to bylo také i na jiných vysokých školách, ale na filozofické fakultě například se koncem května a června probíral Vaclíkův manifest 2000 slov a pro který hlasovala celá akademická obec s výjimkou studentů. Studenti na filozofické fakultě, tedy v té době asi té nejradikálnější, to odmítli, protože jim to znělo, ten požadavek na zakládání akčních výborů, tak jim to, a ta jednotě je síla, jim to znělo tak trošku jako z února 48. Ale to nebylo nějaký... My jsme tomu nevěřili. Ano, to nebylo nějaký hluboký prozření, to byla jistá nedůvěra. Já si pamatuju Zdeňka Pince, který končil školu, nastupoval do Literární novin a demonstrativně přišel jednou mezi studenty a řekl, že on už s tímhle končí, že stejně to skončí blbě a že se tyhle lidi nějak podivně chovají a skončil takovou důležitou poznámku a taky mě už nebaví žrát ty aparátnické chlebíčky. Ale to bylo... Víte, co bylo nejhorší, tady mluvím za studenty. Ano. Tak my jsme tam říkali, oni to do nás hustěj horem dolem. Tam byl v podstatě nátlak. Ano, ano. A my, jako mladí lidi, tak my jsme se tomu nátlaku bránili, proto jsme... Já jsem těch 2000 slov taky neuznával. My jsme se tomu bránili, protože to bylo cpaný násilím do nás. No, ale já tedy... Je něco podobného, jako dneska do nás cpou ty různý nesmysly. Já si dokonce myslím, že jako velká část
studentů se tomu dokázala ubránit a odolat i po letech, ale pravda je, že v polovině května 1968 se konal ustavující sjezd svazu vysokoškolského studentstva v Olomouci, kde byl, jak si za politickou stranu mluvil Česmír, za KSČ tedy mluvil Česmír Císař, a jinak tam nikdo z těch aparátníků tehdejších nebyl. A tam, já jsem tam seděl zrovna vedle Česmíra Císaře a musím říct, že jsem byl překvapen tím, jak většina studentů, kteří tam byli jako delegáti, tedy, takže to byla výběrová skupina, nebyli nadšení tím. A pravda je, že také to... Potom ta invaze pozdější a celé to léto bylo překryto tím, ne že by byli ti studenti jenom tak jednoznačně proti Dubčekovi a někomu jinému, ale že se mohlo jezdit do zahraničí. Tam najednou byly masivní neuvěřitelné možnosti někam věc a od začátku, já si pamatuju, že v červnu, kdy jsme měli mít velkou schůzi se zakládajícími členy obnovené sociální demokracie, se tam z celé filozofické fakulty mezi těch asi 150 sociálních demokratů dostavili tři studenti. Ale potom byla důležitější ta vlna, která přišla na podzim, kdy se ti lidé zase vraceli, protože pochopili, že to ještě není zavřené, ty hranice, a že pravda je, že Dubček slíbil, že se to nezavře hned tak, ačkoliv ty moskevské smlouvy byly jednoznačné v tomto ohledu, ale proto také vznikla ta studentská stávka listopadová a tam ta byla skutečně masivní a radikální. Ale to období jara 68, já prostě k tomu mám jenom takovou poznámku, že někdy žasnu, když slyším některé lidi o tom vyprávět, který to vyprávějí mně, který jsem tady skutečně od toho podzimu 67 až do někdy října 68 byl a já si je nepamatuju. Oni tady prostě nebyli. Jedna významná socioložka, která pak leta vyprávěla o tom, jak všecko, jak učila Jana Palacha a jak tedy ovlivňovala studenty, tak shodou okolností vím, že byla od července v Jugoslávii na poloostrově Pelješac, tam prožili celou rodinou tu invazi Varšavské smlouvy, zastavili se někde, ty to tam navrhl, tu výměnu peněz výhodnou, tak to tam zkasírovali, pak ještě odjeli do Vídně a vraceli se někdy po Vánocích 68. Ale těch případů je hodně. Já jsem v roce 69 byl u takového incidentu v Holandsku, kde byli nějací studenti, kteří tam spáchali nějakou takovou klukovinu a protože se vydávali za studenty z filozofické fakulty, já jsem tam byl jako host z filozofické fakulty, tak jsem byl pozvaný k tomu jednání a tam byl z těch asi 12 studentů, kteří tam ukradli nějakou slepici nebo co, nějakou blbost takovou, tak jsem našel jenom jednoho. Ti ostatní byli, co se hlásili na filozofickou fakultu, neměli vyřízený přijetí ještě, ale už využili té příležitosti zmizet z České republiky. Takže ona ta uvědomělá emigrantská vlna podle mého názoru přichází až po Palachovi. Až na jaře 69 a samozřejmě s Husákem a tam to ale mělo velkou dynamiku a prakticky od nástupu Husáka do řekněme září se rychle spěchalo dostat se někam. A tam se poprvé jsem slyšel heslo Toníčku, promiň.
Jo. Což bylo pro mě překvapení, ale musím říct, že jsem mu rozuměl. Pane doktore, jaké vlastně byly cíle těch reformních komunistů kolem Dubčeka? Co oni tady chtěli? Tak, známe ty klišé, socialismus lidskou tváří, že jo, zrušení vůči role KSČ a takové, ale já jsem potom četl nějaké materiály pana Šika a on tam třeba říká, že je potřeba, aby se sem dostali investoři, aby jsme se otevřeli, co se týče obchodu, aby jsme se otevřeli světu. Nepřipravovalo se tady něco podobného, co potom přišlo po 90. roce? Připravovalo, ale to, co přišlo po 90. roce, bylo bez těch ekonomických reformátorů z 60. let. Tam ty lidé, Janeš, vlastně i Zdeněk Mlynář, Radoslav Selůcký a co já si teď rychle nevybavím všechna ta jména, ekonomu Václav Miller, že to byl vynikající mozek a ty byly, protože vzniknul ten ústav ekonomický akademie věd, tak ty se tam združovali, ty přišli s tou koncepcí socialistické tržní ekonomiky. Že jo? Někdo teď to vytáhl to heslo zřejmě tedy omylem, který říká, že to byl čínský model, ale něco na tom je, protože jako ta zásadní změna vlastnických vztahů, ta tehdy, kterou vlastně propagoval Václav Klaus a důsledně na ní trval, tak to tehdy bylo absolutně nepřijatelné jako politický program. A také potom ty první práce Šikovi, Oty Šika, byly, který vydal ve Švýcarsku, tak se vlastně točí okolo tohoto tématu. A pamatuju si, že už v roce 69-70 vznikla taková průpovídka, nebo anekdota, jaký je rozdíl mezi Slováky a Čechy. A ta říkala, že Slováci mají Jánošíka a Češi mají Otušika. Takže o tom reformním potenciálu se mluvilo, ale pravda je, že ten pak byl taky kritizovaný. Gustav Husák tomu jednou věnoval jeden velký projev, ale hlavně se na něj muselo zapomenout po tom roce 90. Ale takže byla tady koncepce, ale nesmíme zapomenout, že on ten ekonomický ústav Akademie věd byl, to bylo, ten žil asi 3 nebo 4 roky teprve. Ústav pro mezinárodní politiku a ekonomii vzniká někdy v roce 57, že jo? Ty instituce, ve kterých by se mohly združovat lidi, kteří uvažovali programově a byli to vědci, i když třeba vědci v oboru společenských věd, tak ty se rodily teprve. Mm-hmm. Ale to je ta jedna skupina, o který můžeme říct, co se, že ty měli nějaký jasný cíl. Ta skupina, ty frakční opozice, kterou já tedy nazývám frakční opozic, těm vůbec nešlo o žádný hodnoty. Mm-hmm. Těm šlo jenom o, ani o tom, jestli budou se Sovětským svazem na věčné časy nebo proti němu, a ty chtěli jenom si podržet ty své funkce a báli se o ně neuvěřitelným způsobem a vedli mezi sebou velký boj. No to také zapomínáme. Že? Pak je tady ta skupina vojenská, která ti generálové, kteří, to je taky pozoruhodné, že teprve nedávno vyšly dokumenty k tomu, těm různým změnám, ke kterým docházelo v armádě už od toho útěku Šejnova a
Mamulova a těch ostatních, kteří defektovali do Spojených států vlastně, tak ale ta, na úrovni armády a já předpokládám, že také těch tajných i veřejných složek policie probíhaly velké debaty o možné změně. A byla tam dost silná skupina těch pozdějších kritiků Dubčeka, kteří ale byli ještě na jaře 68 ochotní ho podporovat. No a pak samozřejmě tam byly ty dvě skupiny, ta intelektuální a studentská a herci, a kteří tak jako rychle splanuli, tak zase velmi rychle o to odešli a netroufl bych si jim podsouvat nějakou velkou myšlenkovou základnu nebo podsouvat velké uvažování o nějakých politických změnách. Chtěli jenom, aby to bylo jiný. Proto jim nevadil ten Dubček. Hezky skákal z 3-metrového prkna. Že? To bylo takový atraktivní a to každý uměl ocenit. Ale ty tak jako ho adorovali na jaře 68, tak ho pro jeho údajnou slabost, no řekněme, že byla, ale kdo byl v takové situaci, tak ho zase zavrhovali a pak ho zavrhli úplně. Pane doktore, jak by to bylo dopadlo, kdyby ta přerušená pražská revoluce nebyla přerušená? To nebylo, já na to nevěřím, že nějaké kdyby mohlo být, protože ty dva pakty, NATO a Varšavská smlouva, byly konsolidovaný, byly vojensky a velmocensky chráněný na obou stranách velmi pevně, ačkoliv fakticky stály proti sobě, ale vzpomeňme si na maďarské události v roce 56, když tam přeci došlo skutečně i k ozbrojenému boji a tam se střílelo z tanků ze dvou stran, ale ještě dva dny potom, kdy už došlo k dohodě mezi Moskvou a Washingtonem o tom, že nebudou porušeny hranice mezi Západem a Východem, tak Svobodná Evropa vysílala nadšený projevy a volala občany Maďarské republiky na barikády. Že jo? A v té Svobodné Evropě už museli vědět, že je to rozhodnuté. Takže já si myslím, že já si pamatuju, protože jsem zažil tu noc z 20. na 21. a v takové skupině lidí, kteří byli jednak před ústředním výborem KSČ, jednak před rozhlasem a s Karlem Kovendou, pozdějším významným diplomatem a předsedou Rady bezpečnosti OSN, jsme tam poslouchali z tranzistoru v rádio, kde se hlásilo, kde Hlas Ameriky vysílal zprávu o interview s prezidentem, no, kdo byl po Kennedy, s Lyndonem Johnsonem, a tam přímo jak dneska si to pamatuju, že to byly 4 hodiny odpoledne, protože jsme odpočítávali ten čas, kdy to asi mohli říct. A tam byla slova, že Lyndon Johnson odsoudil vpád vojsk Varšavské smlouvy, ne Sovětské smlouvy, ale Varšavské smlouvy do Československa proti vůli vlády Československé parlamentu a prezidenta republiky, což bylo z toho oficiálního prohlášení, které dovezl Jiří Hájek do New Yorku na zasedání OSN. Ale on pak ten projev končil tím, že ten reportér říká, že takhle to odsoudil Lyndon Johnson, já pevný jako žula, a odejel
a odletěl svou helikoptérou do Camp Davidu. A to, jak dneska si pamatuju Karla Kovandu, tehdy takového bouřlivého studentského aktivisty, zdaleka netušil, jakou bude mít před sebou kariéru, který říkal tak a je to v pasti, že jo, on to řekl brutálně. Je to rozhodnutý. No a pak je tam ještě možná jedna věc, která by stála za zmínku, že ta česká reformní snaha, ať už by oni se snažili jedna, druhá nebo třetí a čtvrtá skupina, o kterých jsem mluvil, tak byla, se odehrávala na pozadí s intenzivnění války ve Vietnamu a studentských bouří v Berlíně a v Paříži. Takže a oni ty tři události spolu souvisely, ale tak nějak nepřímo. Takže já jsem prožil taky nějaký den v Berlíně a někteří moji kolegové v Paříži a zjistili jsme, že ten žargon studentských radikálů, ty myslím i ty pozdější ministry zahraničních věcí Spolkové republiky Německo nebo Dučkého, kterého jsem osobně znal, takže ten jazyk těchto skupin byl velmi podobný. Antibyrokratická revoluce. Dneska by si to mohli Piráti napsat na prapore stejně, ale ty skupiny si nerozuměly. Všichni mluvili o něčem jiném. V Německu to byla jaksi pokračování denacifikace, že jo? Ve Francii to bylo jako ta vzpoura proti establishmentu, že jo? A tady to bylo něco jiného, že jo? Zase něco jiného. Bylo, samozřejmě, že to bylo ovlivněné tou situací v těch jednotlivých zemích, ale neměli bychom zapomínat, že zase třeba v té Paříži nebo v tom Berlíně ještě v roce 69, ten rok 68 a osudy studentů, kteří utíkali tehdy, už moc nezajímali. Oni jim pomáhali samozřejmě, mohli získávat stipendia, mohli, ale že by někdo obdivoval jejich názory, ani náhodou. Nedávno jsem našel dopis, rudou obálku, na rudém papíře takovou od nějaké známé se a bylo to takové až láskyplné, ale loučila se se mnou se společným antibyrokratickým pozdravem. Takže my jsme taky mluvili o státní byrokracii, ale to se o tom tak plácelo tak jako dneska skoro, ale ten existenciální zážitek měli všichni jiný. To nemluvím vůbec ještě o Itálii, kde to byla také úplně specifická skupina. Ano, mně to připadalo v tom 68. roce jako ten revoluční rok 1848, kdy se to takhle postupně do té Evropě taky rozvíjelo a všude jinde chtěli něco jiného. Ano. A něco podobného bylo i tady v tom 68. roce. Ano. No tak jaro národu, že jo, to je legrační, který pak končí v císařství. Ale to, ono to tak s těmi revolucemi bývá vždycky. Já jsem byl na 200. výročí francouzské revoluce v Paříži, kde byli všichni tehdejší představitelé Evropského společenství, bylo asi 14 nebo 15, a tam všichni řečnili na Défense, na La Défense a vyprávěli tam o velikosti francouzské revoluce. A pak jako poslední nastoupila Margaret Thatcher a ta takovým tím svým, ono to nám to zní cynicky, ale ona mluvila tím věcným anglickým jazykem a řekla, že žasne nad tím, jak se tady 200 let oslavuje, ne, jak je možné oslavovat takovou událost, která se odehrála před 200 lety a pak se musela, její důsledky se musely 200 let napravovat. Takže ono to, to studium revolucí a revolučního pohybu, mobilizace, to je samozřejmě zajímavá politologická otázka a je pravda, že jsou v ní
Malaparte, že jsou tam určitý stereotypy, které se opakují. Malaparte, jak se dělá revoluce, to je jako návod na budoucí revolucionáře. Ještě dneska by ho mohli použít jako manuál k volbám. Vy jste říkal o tom, že to je v podstatě podobný, ale za francouzské revoluce, když se teda vrátíme do té historie, tak tam bylo taky vzedmutí lidí a potom to bylo utopené v krvi. My jsme to v 68. roce, se to v té krvi neutopilo. Proč si myslíte, že to v podstatě tady u nás, na rozdíl třeba od Maďarska, ale ono už v NDR to bylo předtím a ano, taky tam byli mrtví, tak proč u nás těch mrtvých bylo podstatně méně než v těch ostatních státech? No, oni ty... Ta podobnost těch různých revolucí se hodně pěstuje. To je samozřejmě, že hledají lidi poučení v té minulosti a jestli to bude mimochodem ruská revoluce, ale tím myslím už tu proticarskou. Myslím tu 1917. Vidíte, jak to hned z vás vyskočí, jako že jste zapomněl na sesazení cara, na tu takzvanou buržoázní revoluci. Tak ta probíhá až po ty bolševiky a po likvidaci eseru, probíhá pořád za neustálé diskuse o tom v termínech, jak použít jména frakcí z velké francouzské revoluce. Některým říkají Montanardy druhým, Jakobíni třetím, Girondisty a tak dál. A vyhrožují si podobnými osudy a ono tedy k ním mimochodem na ně došlo, ale pravda je, že mimochodem píseň ruských bolševiků ještě v létě a ještě v listopadový nebyla žádná internacionála. To byl takzvaný rabočí Marseillaise, dělnická Marseillaise, která na slova, na melodii Marseillaise měla nějaký takový eserský obsah. Světová revoluce, volali po světové revoluci. Ale, takže ona ta má podobnost, se snadno vždycky dá vyhledat, a to nejenom na počátku té revoluce, jim průběhla také její konci, že jo, který je téměř vždycky stejný. Velká revoluce pro celou Evropu končí Napoleonem a císařstvím. Ale já myslím, že u nás jenom na to nebylo dost času. Že oni... jak by básník řekl, přišli včas jak hrdinové z bájný bylin, a protože tady to vlastně trvalo těch 7-8 měsíců. Jo. Takže to nestačilo nabít ty. A byla tady skupina samozřejmě lidí, kteří byli velice radikální. To byla ta skupina Hnutí revoluční mládeže a okolo Petra Úla, Petruška Šustrová, Ivan Dejmal, ale to byly i mezi nimi, byli, řekněme, těmi nejradikálnější. Nebyli lidi, kteří by chtěli stavět barikády, ale mám takový dojem, že by na nich nechtěli padnout. Jasný. Tvrdí se taky konspirační teorie, ty jsou u všech událostí takovýhle, tak tvrdí, že ten 68. rok byl v podstatě domluven mezi ruskou KGB a CIA s tím, aby si zjistili sílu zaprvé socialistického bloku Varšavské smlouvy, a byl to takový vypuštěný balónek jako předzvěst toho, co se v Evropě stalo v 89. roce. Jak to vidíte vy, pane? To bych si netroufl takhle tvrdit, ono to, ty události, které mají podobné rysy, k tomu svádí samozřejmě toto říct, ale já si myslím, že ty
ta dohoda samozřejmě existovala, ale byla to dohoda, že na sebe ty dvě velké armády nezaútočí, protože ono málo platné, celá studená válka, na to takový zapomínáme, je plná rétoriky bojovné a agresivní, ale kolik těch horkých konfliktů bylo? Prakticky jenom Korea, a to ještě z nedorozumění. A pak ten Vietnam, ale jinak, že by došlo k přímému, prostě jeden můj kolega historik taky tvrdí, že možná v tom hrála roli to spojenectví z let druhé světové války, že sice se přešlo do fáze studené války, ale přeci jenom ta společně prolitá krev hrála nějakou roli. Takže a tajné jalské dohody. A no, já na ty tajné jalské dohody moc nevěřím. Totiž to jsou ty tajné dohody, samozřejmě já nepopírám, že by mohly být, ale protože o nich nic nevíme, tak ono se dá za ty tajné dohody. Ano, to vidíme dneska na Afghánistánu. To vypadá, kdyby to byla předem připravená, rafinovaná akce. Tak aby se vyzbrojil. No, a možná, že se někdo jenom splet a zmáčky knoflík, než měl. A tam v tom 68. roce taky se tvrdilo, taky zase znovu říkám to, co říkají konspirační teorie, že se mu museli vlítnout ty vojska těch pěti států, protože by sem jinak vlítli Američani, kteří měli prý na hranicích už připravené tanky a vojska. Ale já jsem se někde v nějakých materiálních dohod dočetl, a to se ptám, jestli o tom víte, a určitě víte, že naopak, když se mělo v 21. srpna sem přijít, tak se ty americké jednotky stáhly na 50 km od našich hranic, aby náhodou nedošlo ke kontaktu a nevznikla by z toho třetí válka. Ano, to je taky z těch memoárů generála Prchlíka, který o tom mluví a kterému se vkládá do úst věta, že se československá armáda musí bránit okolo západní hranice, tam v tom, tam ty Hartmanice a tam, jak byly ty vojenské perimetry, a že v nejhorším ustoupí přes hranice. Jo? Ale to, já si myslím, že to je jeden z literárních příběhů, stejně jako ty ostatní. Já spíš věřím na to, že Československo byla jediná země východního bloku Varšavské smlouvy, kde nebyly dislokovány jednotky Rudé armády. A že my tedy rádi mluvíme o sovětské okupaci, ale ona, ta sovětská okupace, trvala v podstatě jen 14 dní. Že jo? A to ostatní byly jednotky Varšavského paktu v podobě tedy sovětské armády, jak se tomu říkalo oficiálně, dočasně umístěné. Ale šlo o to, v každém případě, když si vyškrtneme to slovo dočasně, tak šlo určitě o to umístění těch jednotek, protože ta mapa se málo platné měnila a ti politici, kteří okolo toho to jednání vystupovali, ať už v kterékoliv strany, včetně té sovětské, ty jsou od určitého okamžiku jenom ve vleku těch vojenských rozhodnutí. Ty, jakmile se sundají z pracovních stolů mapy se zakreslenými hranicemi, tak tam přijdou ti generálové, kteří už tu mapu vidějí úplně jinak. Ty nezajímají hranice, ale zajímají řeky, mosty, hory, kudy se dá projít, nedá, kde se co dá bombardovat. A tak. Takže ten, já si myslím, že ten vojenský aspekt v tom roce 68 pomohl nebo urychlil ten vpád. Proto taky šlo o ty, nebo ti Sověti trvali na tom, aby to bylo těch pět armád. Pak je velice brzy stahovali, Němci odešli strašně rychle, Poláci odešli rychle, ale mělo to mít tu podobu toho vojenského obsazení území a to tak asi bylo na tom západě taky přijímáno, že
je to jejich a až do roku 89 v tom byl klid. A kdyby se nedohodli někde zase jinde, jestli Reagan s Gorbačevem nebo Gorbačev s Bushem, to je úplně jedno, ale i tehdy to dostali pak ti politici na stůl od někoho. Ono je to i poučení do dneška. My pořád přemýšlíme na tom, co to ten Joe Biden provedl a zapomínáme, že i politici na nejvyšší úrovni, i na té úrovni prezidentů třeba Spojených států nebo Ruské federace, něco mohou dělat a něco musí. Ano, ano, něco. Tak ono, co se týče Bidena, tak on v podstatě, já tomu říkám kapitulace. Jo, protože mě to, já jsem viděl ty záběry z toho kábulského letiště, tak jsem si vzpomněl, že naprosto stejné záběry byly ze Saigonu v 75. roce. No. Takže to ale podepsal Trump přeci už. No, jistě, no. No a druhá věc, podle vás, když jsme si teda dostali před, pak se k tomu ještě dostaneme znova, ale když jsme se dostali teď už, pane doktore, proč podle vás ty Američani, když to věděli rok a půl, proč tam nechávali za 86 miliard dolarů zbraně, systémy, včetně nejmodernějších, dokonce tam mají špionážní letadlo, včetně té elektroniky, všechno, teď se bojí, aby to nedostali Rusové. Proč to nestahovali postupně, nestahovali to všechno? No, dneska se objevila nová zpráva, že to, co tam z prezidentských kanceláří, že to, co tam nechali, že bylo znehodnocené. Ale do dnešního rána jsme toto nevěděli a všichni věděli. No a já jsem... No počkejte, ale teď já jsem v normálně světové agentury ukazovali, no, jistě, no, že tam lítají těch pár Afgánců, těch Talibánců, no, co umějí lítat s těma Black Hawkama, takže tam lítají s těma jejich vrtulníkama, jak jsou znehodnoceni, když to lítá. No tak ta zpráva je z dnešního rána, jo, takže musíme, já to beru jako, že je to odpověď na tyhle ty nepříjemné otázky pro státní department, ale já jsem někde napsal, jsem si dovolil vypůjčit Zimmermana jednu větu úspěch českého inženýra v Indii, kde ten německý inženýr, myslím Bachmann se jmenuje, který ho tam ty Indové chtějí linčovat, volá Das ist nur die erste Phase. Ja, no, takže já si myslím, že to je jen erste Phase a že ten mě třeba zaujalo a to skoro v té nešťastné české televizi, která sice poštěkává na kde koho, ale informace nepřinese téměř žádné, tak si nevšimli, že Joe Biden už dvakrát významně použil termín indické Tichomoří, indický Pacifik. To bylo dokonce v nástupnickém projevu. Nedávno byla, tedy před týdnem, Kamala Harrisová přímo toto zopakovala v Singapuru. Znova to zopakovala ve Vietnamu. A, takže ne Jihočínské nebo Pacifik, ne, ale... Ne. A co tím myslí to indické Tichomoří? To je včetně Indonésie. Já mám doma takové ty, co mě posílali vždycky z amerických univerzit kamarádi, ty Comparative Politics a International Politics, což je v podstatě takový politický zeměpis. A tam je zakreslený Jižní Pacifik, ne jako podle Haushofera z roku 24, ale je to od Indie, v podstatě od pakistánských hranic, Indický oceán, celá jihovýchodní Asie, Austrálie, není tam Nový Zéland, to je zajímavé, a pak Polynésie. A nahoře to zasahuje až po Havaj, Guam a Wake, ale tedy pod nimi je to, takže pak je ještě Severní Tichomoří, to tam nemají, protože zatím tam neválčíme, ale já si myslím, že to je změna
vojensko-politické strategie a že tahle mapa s tím odchodem z toho Afghánistánu souvisí, protože co tam taky dělat? To bohatství, který tam je, který skutečně tam tedy je, ale je v podstatě nedobytný, to můžou skutečně dobývat jenom Číňani, kteří tam postavili nějaký silnice a Američani vědí, že to postavili jednu silnici a vědí, jak je to naléhavý. Ale máme tady geopolitickou oblast Indického Tichomoří. V kapse můžou zajet podívat všechny lodi mateřských letadlový, které Spojené státy mají k dispozici. To je, teď jste mi vnuknul myšlenku. Já už jsem taky zaregistroval jeden přepis rozhovoru Bidena, protože já nemám čas a neposlouchám to přímým přenosům. A vůbec americké administrativy, že oni se v podstatě zaměřují teď na Indii hodně. Ano. A to proto, že Indie je za prvé velký subkontinent, za druhý za nějaký pátek bude nejvýznamnějším státem světa, ale hlavně, a to se ptám vás jako odborníka, Indie je součástí BRICSu. A oni, ty Indové, teďka z toho BRICSu, jako oni lavírujou. Ano. Není to snaha, to znamená ten BRICS, to je ohromně lidí moc a ohromný flák světa. Není to snaha té americké administrativy soustředit se na tu Indii tím, jak to umějí ty, když nebudeš poslouchat, tak tady máme letadlový lodi, aby z toho BRICSu v podstatě dostali ven, protože Indové kupují ruský letadla. Ano, je to možný, protože Spojené státy v letech rozpadu britského koloniálního impéria vždycky stály na straně těch se osvobozujících zemí. Jo. A to, že to pak dopadlo třeba jinak, tak ale se jim podařilo eliminovat britský vliv nebo ho snížit na úroveň v podstatě bankovního sektoru a zpravodajských služeb. Nic jiného. A teď se mimochodem i v tom té likvidaci nebo evakuaci Afghánistánu došlo k napětí mezi britským ministerským předsedou a prezidentem. Ne otevřenýmu, ale mluví se tam o tom rozdílným jazykem. A já si myslím, že to je docela možné, protože když už jsem zmínil ty comparative politics, já mám třeba 18 ročníků těch, podle toho se učí na undergraduate studiu na amerických univerzitách, tak tam je, vždycky se tam objevuje aktualizační, takový prvek aktualizace a ten odpovídá současnému nebo aktuálnímu stavu americké zahraniční politiky. A americká zahraniční politika je vždycky velmi sebevědomá, bez ohledu na nějaké neúspěchy, to je úplně, nechci říkat zanedbatelné, ale dneska jsem tedy poslouchal nějakou BBC, která ho řekuje nad Kábulem, ale to ty Spojené státy vůbec nezajímá. Ale je tam vždycky je tam jeden prvek v těch knížkách a oni mají úctu k velkým zemím a k lidnatým zemím. Jo? Všimněte si, jak upadá zájem Spojených států nebo zahraniční politik Spojených států o území bývalého Sovětského svazu, když došlo k tomu rozdrobení a má dneska Ruská federace nějakých 160 milionů. No jo, jenomže ta Čína má minimálně, pokud to dokážou spočítat ještě, jednu miliardu 300 milionů, Indie 1 miliardu 500 a to ještě víme podle statistik OSN, které jsou s desetiletým zpožděním. Takže ten zájem o tyto země je zřejmě, nebo oni je považují za mocné země vzhledem k počtu obyvatel. Jediný
prezident, který v tomto se trošku uchýlil, ale noty dostává úplně od stejných institucí, jako Joe Biden, byl Donald Trump, který upozornil na ekologický aspekt konfliktu s Ruskou federací. A říkal, když tam se dají ty atomové pumy hodit, ale pak se potopí Holandsko a Evropa. Pane doktore, máme 20. hodinu na přestávku. Pustíme, aby si posluchači a my odpočali, pustíme pár písniček a my se zase, vážení přátelé, uslyšíme už za 4 hodinky ve 8:45. Tak teď si dáme těch pár písniček a samozřejmě můžete psát SMSky nebo volat, pokud budete mít nějaké dotazy na pana politologa Zdeňka Zbořila. Teď si dáme tu přestávku. Máme po přestávce a já ještě jednou vítám pana politologa Zdeňka Zbořila. Dobrý večer ještě jednou, pane Zbořila. Dobrý večer. My jsme se teď bavili o všem možném, ale mě by zajímal další takový problém. Jak vy vidíte dvě události. Za prvé ten 89. rok tady u nás a potom rozdělení republiky. Protože podívejme se, jak to vypadalo v Jugoslávii, tam to bylo tragédie a my jsme se tady u nás v podstatě rozdělili úplně po Česku v klídku. Tak k tomu 89. roku bylo to domluvené, jak se to tvrdí mezi KGB, STB a CIA? No pokud v tom byly tyhle služby, které jsou obvykle organizátory mnoha podobných akcí, tak v každém případě bych řekl, že ten rok 68 a 89 je nesrovnatelný s jedinou výjimkou, že o osudu Československa nebo tehdy České socialistické republiky a myslím tehdy v roce 68 se rozhodovalo v zahraničí a v tom roce 89 také. Kdo za tím stolem, kde se rozhodovalo, seděl, to se asi ještě budeme několik desítek let dohadovat, že zde hrály svoji roli i jiné zpravodajské služby, při nejmenším tedy BND a Stasi ze sousedství, ale zejména tedy ty výkonné služby dvou velmocí, které realizovaly to možné politické rozhodnutí dvou prezidentů, tak to je jasné. Jenom bych řekl, že se budeme věčně dohadovat, jestli to rozhodli ty prezidenti nebo ty služby, nebo dokonce ještě někdo jiný. Ale v každém případě ty podmínky byly za 20 let změněné, ale ne tím, že se něco odehrávalo v době takzvané normalizace v Československu, ale že se změnili ty dva velcí hráči na světové scéně. Já si pamatuju, že tehdy, ale bohužel už nevím přesně datum, ale souviselo to s rokem 88-89 v Sovětském svazu, kdy Michail Gorbačev řekl při nějaké tiskové konferenci, nebude nám vadit destabilizace ve střední Evropě. A my jsme si mysleli tehdy, že jak jsou to takový ty politický hesla, který politici občas spouští do éteru, ale za dva roky už běžela válka v Jugoslávii a když se podíváte z Moskvy na tu mapu Evropy, tak on ten Balkán a střední Evropa zase nejsou od sebe tak daleko a víme i v Americe si pletli Jugoslávii s Československem. Ale tím chci říct, že v
obou těchto případech se rozhodovalo v zahraničí a že ten jeden z důležitých aspektů těch politických změn byly geopolitické změny. V tom roce 68 zachování statu quo, v tom roce 89 a dále změna. Takže se to vlastně probíhalo stejně, jenom byly ty důsledky jiné a ty pak závisely na těch určitých místních podmínkách, když to bylo v Jugoslávii, tak tam, kde ten princip národní identity nebo chcete-li nacionalismu je trošku vyhraněnější než v té střední Evropě. Tím chci říct, že je to ve střední Evropě jiné v Polsku, jiné v Maďarsku a jiné to bylo v Československu a v tom Československu zase to bylo ještě jiné v té české části v Československu a v té slovenské části. Ty aspirace Slováků k vytvoření samostatného státu a k rozdělení Československa samozřejmě byly podporovány ze zahraničí. Vzpomeňte, jak jeden z bratří Šťastný nabízel 7 miliard něčeho, jestli dolarů nebo výbuch, ale nabízel těm naivním slovenským politikům tyto. Ale stejně tak ti čeští politici byli pod nějakým tlakem, před kterým ustupovali především. Ten stát se nejenom od roku 89 do toho roku 93 rozpadal, ale ty jeho elity byly pod určitým tlakem zvnějšku a v podstatě se v budově Občanského fóra se mluvilo německy, anglicky i francouzsky. Jakou přesnou roli měly ty zpravodajské služby Sovětského svazu a pozdější tedy Ruské federace, to se asi jen tak nedovíme, protože přeci jenom na to nestačí mít nějakého zběsilého novináře, ale jaksi na poli historiografie se přeci jenom musí pracovat s nějakými fakty a dokumenty a těch stále je pomálu. Tak máme tady telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Slyšíme se. Dobrý večer, panové, tady je Bohdan ze Slezska. Chtěl bych se zeptat pana skvělého Zdenka Zbořila, fundovaného, na otázku, jestli existoval doopravdy ten zvací dopis s datem 8. a kdo byl jeho vlastně iniciátorem, jako jedné pramen říká, že někde jsou Slováci, něco říká se, že Dubček, no to vlastně byl Slovák, ale tak, jestli se k tomu mohl vyjádřit a jestli doopravdy existoval, nebo jestli to není jako jenom, tak jako se říká Fata Morgana, něco, že to je zastírka ničeho. Tak budu poslouchat odpověď, děkuji za pěkně pořád a dobrou noc, těším se na další porady. Pane Díky, děkuju a mám odpověď. Dobře, já si do jisté míry se domnívám, že je to lhostejné, že ta vyšetřování, která se vedla, dokonce obžaloba Vasila Biláka a dalších dvou významných stranických činitelů byla vlastně neúspěšná, ale proč říkám, já tu existenci toho dopisu nezlehčuju, ale proč říkám, že je nedůležitá, protože ten dopis zvací mohl napsat kdokoliv. Něco podobného učinil nebo pořídil Ivan Pfaff ve Švýcarsku jménem 88, což byl ale kryptogram český. Československých spisovatelů, 88, tedy nekonečného množství československých spisovatelů a podobnou formu má ten zvací dopis. Takže
ten dopis existuje jako historický fakt, který potřebovala ta sovětská propaganda k zajištění té své vojenské akce. A jestli to napsal nějaký subalterní úředník KGB nebo nějaký pracovník zastrčeného oddělení na UVKSČ, je skoro lhostejné. Ten dopis bylo třeba mít k mezinárodně politické prezentaci té vojenské akce. Ono se tvrdí, že to bylo 99 Pragováků. Ano. Pak se zase tvrdilo, že ten dopis napsal Bilak. Já tady mám, já mám knížku, kterou napsal Bilak a měla být vydána až po jeho smrti, kde se tomu vehementně brání. Ale to je odvádění pozornosti na falešnou stopu. Že je to úplně lhostejný. Pokud někdo si chtěl schladit žáhu na nepopulárním bacilu Bilakovi, tak v tom to sehrálo úspěšnou roli, ale ten dopis by vznikl, nebo nějaká jeho obdoba by vznikl tak jako tak, protože ta sovětská strana ho potřebovala. Jo, takže to nejjednodušší bylo samozřejmě někomu zavolat a poslat to na hlavičkovém papíru z Pragovky nebo z UVKSČ, to já nevím, ale prostě důležité je, že se s ním, ten důležitý je ten fakt, že se s tím dopisem odůvodňovala masivní akce 500 000 vojáků a 5 000 tanků do relativně suverénní země, byť podřízené jakémusi ideologickému dozoru. K tomu, co se týče toho 21. srpna, tak já jsem tady viděl takovou mapku, že těch vojáků z toho Sovětského svazu tady nebylo zase až tolik, že jich bylo ze začátku míň. Já teda jsem se toho zúčastnil, toho 68. roku od prvního dne, protože byly prázdniny, takže jsem hned 21. srpna, protože to bylo v noci z 20. na 21. srpen, tak 21. srpna jsem jel do Prahy samozřejmě. A pak, když jsme tam jezdili později, tak jsme všude viděli jenom ty sovětské vojáky. Ještě to byli většinou, řekl bych, vojáci z těch hodně východních částí Sovětského svazu. Tak jak to vlastně bylo? Kolik tam těch vojáků tady bylo? Zjistili jste 500 000, ale... Tak jednak ta sovětská armáda byla etnicky pestrá. To já jsem potkal v Kyrgyzstánu muzikanta, který sloužil 5 let v Milovicích, a to byl Velkorus, který usloužil v té střední Asii několik let a byl také v Československu. To znamená, že ty vojáci byli odveleni od nějakých jednotek a je úplně jedno a nedá se spočítat nebo nedá se kalkulovat s tou jejich etnicitou, i když předpokládám, že sem přijeli lidé, kteří o té Praze nebo o existenci Československa toho věděli hodně málo. Ale zase si myslím, že to není důležitá otázka. Byli to Rusové nebo Ukrajinci, to je současný výklad na úrovni politických dohadů nějakých diplomatů, kteří odvádějí pozornost falešným směrem. Ale stejně tak, jako ten dopis není jaksi
důležitý, myslím z toho hlediska, kdo ho napsal a kdo se pod něj podepsal, tak je důležitý proto, že vznik a že tak byl prezentovaný. A dělá se to tak dodnes a když je třeba něco odůvodnit, tak se najdou vždycky nějací dopis šesti přeci, který podepsal Václav Havel a Poláci a polští disidenti a odůvodňovali tím nutnost bombardování části Jugoslávie. Tak ani já jsem slyšel, že Havel ho nepodepsal a že jenom řekl, že s ním souhlasí, ale to je úplně jedno, prostě ten papír vznikl a na jeho základě umírali lidé na Balkánu. Tam to bylo jasné, že se to, že ten Balkán, že to tam bylo vyprovokované, ale jinou věc jsem se chtěl zeptat na vás, pane doktore. Zatímco většinou se země rozpadají, podívejme se na zánik Sovětského svazu, tam jezdili tanky, jo, Jelcin tam jezdil na tanku. Když se rozpadalo Československo, tak se nestalo vůbec nic. Vy jste už tady říkal, že to bylo v rámci někoho, divide et impera, a Češi a Slováci se rozešli v podstatě naprosto v klidu. Zůstali jsme, aspoň já se svými slovenskými přáteli vycházím skvěle, tak proč jsme se vlastně museli, aby jsme nebyli tak velký? Protože když jsme měli tehdy 15,5 milionu obyvatel, tak jsme patřili těm větším státům Evropy. No tak proto jsme se asi museli rozdělit. No, takže to je staré latinské platí, to přesně. No jistě, všechny ty země se rozdělovaly pod nějakým vnějším tlakem, dokonce se těm politikům vyhrožovalo. Někteří skončili ve vězení a dokonce jako v tom vězení zemřeli, ale já myslím, že jak si bude nehynoucí zásluhou federálního shromáždění tehdejšího, že odmítlo tam těch 800 tisíc nebo 850 tisíc podpisů na petici, které tam byly vyrovnány při jejich zasedání a oni z nějakých důvodů prostě souhlasili s tím rozchodem. Mě to hodně připomínalo to téměř jednohlasné hlasování o volbě Václava Havla. Když se chce, tak těm politikům je možné domluvit. Mimochodem v současné době, když už jste mluvil o Jelcinovi, tak se ten způsob jeho obrany a udržení ve funkci u nějakého současného ruského autora teď objevil jako jednoznačně ze zahraniční šířený pokus nebo čin, ale to nevíme, asi to jen tak rychle se nedovíme, ale musíme to jenom zaznamenat, že tomu tak mohlo být. A to, že se tady neválčilo, na to jeden z těch tehdejších politiků měl takovou ironickou poznámku, že se tady neválčilo, protože nikdo to rozdělení nechtěl. Že ho chtěl jen ten vrchní ešalon československé politiky. Ale i to je jenom takový bonmot, který v historiografii nemá vlastně co dělat. Ale musíme to brát tak, že jsme se mohli prát mezi sebou, ale ty vazby přeci jenom za těch 80 let nebo 80 let existence Československa byly a v době předcházející od 19. století o to vámi vzpomenutého Jara národů byly tak pevné, že a nelišili jsme se
ani jako protestanti, jako katolíci, jako Chorvati a Srbové, a nebo ty potomci Osmanského impéria v Jugoslávii, tak u nás ty rozdíly nebyly tak mohutné. Nějakou roli hrála ta ekonomická nerovnoměrnost, ale která málo platné za toho socialistického Československa byla také snížena. Ty rozvoj průmyslu na východním Slovensku a všechny možné investiční projekty na Slovensku prostě tyto rozdíly zmenšovaly. Stírali, ano, ano. A lidi ze Slovenska pracovali v Čechách a na Moravě a Češi pracovali na Slovensku, aniž by to vedlo k nějakým třenicím, snad někdy ve fotbalu. To je možné. Je teďka hodně, nebo jsou nějací lidé, kteří se hlásí k vlastencům a tvrdí, že v podstatě rozdělení Československa v tom 92. roce bylo neústavní, protože v té ústavě, která tehdy platila, takže se tam hovořilo o tom, že musí být na základě referenda. Já jsem tady měl kdysi právníka, už je napravdě boží, pana Skácela, a ten tady vysvětloval, že tam to bylo napsané v té ústavě tak, že buď to bude referendum, anebo to musí být 3/5 většina obou komor parlamentu, to znamená Národní shromáždění a sněmovna lidu. Tak jak to vidíte, bylo to ústavní, nebo to nebylo ústavní? Já myslím, že nakonec to bylo ústavní, ale zase si myslím, že to není tak důležité. Až jednou se bude, až zasednou nějaké lidové soudy a budou zkoumat minulost těchto lidí, kteří se potom podepsali, tak si zase najdou nějaké jiné odůvodnění a řeknou, že třeba ta ústava vznikla jinak, že to bylo špatně napsané, ale prostě něco se umí vymyslet na to, ale jinak tu literu zákona ta se dodržela, ale byl to ten výklad, nebo bylo to uplatnění toho, já používám ten pojem papírového práva, jenom to, co je napsané bez ohledu na výklad toho ducha zákona. Jo. Takže to je pravda, že tam to bylo ošetřeno, ale vždyť od toho ledna 89 do toho ledna 93 tady vzniklo, jestli se nemýlím, tak odhadem okolo 650 zákonů a z toho nejmín 16 nebo 20 bylo ústavních, že jo? Takže tam se to dalo, jak se teď hezky říká, ošetřit, aby to dopadlo tak, jak někdo chtěl. Další hlasy se ozývají, říkám, jsou sporadické, ale jsou. A ti lidé, protože jich je málo, tak jsou o to hlasitější, kteří tvrdí, že bychom měli i teď uspořádat teda referendum, nebo nejdřív přijmout referendum, to se potom na referendum zeptám blíž, a že bychom se měli v tom referendu vyjádřit, zdali bychom chtěli, aby znova vznikl unitární stát Československo. Jak to vidíte vy? Bylo by to rozumné, nebo už by to nebylo možné? Je to asi na stejné úrovni, jako když skupina 5 monarchistů předpokládá, že bude obnovené království. Dokonce už mají i vyhlédnutého Karla Schwarzenberga jako možného, a to bez ohledu na jeho handicap, ale myslí si, že by to mohl být zakladatel nové
královské dynastie, ale to je jaksi zbožné přání, které dokonce bych řekl, že má i svoje opodstatnění. Tam jsou určité důvody, proč by tam to království mohlo existovat, ale muselo by se vědět, jaký, jestli to je ústavní nebo parlamentní monarchie a který ten rod by to taky, protože při té touze být prezidentem, kterou pozorujeme u kdekoho, tak by tím králem taky chtěl být někdo jiný. Ale toto je ten pokus o vytvoření unitárního státu je asi z tohoto druhu politických názorů, ale myslím si, že by to, protože málo platné, my nejsme suverénní stát, naše suverenita je omezená, takže bychom se dostali do konfliktu se svým členstvím v Evropské unii a když pominu členství v Severoatlantickém paktu, tak jenom to členství v Evropské unii by muselo být spojeno s nějakou závažnou restrukturalizací celé Evropské unie. A teď si představte to množství těch vynálezců a práva a právních norem, kteří se živí okolo toho bruselského krmelce, tak co by všecko udělali pro to, aby to nešlo. Taky, když už jste zmínili Evropskou unii, víte, mě vadí, že se podceňuje český národ, protože třeba Václav Klaus mladší, ještě když byl v Trikoloře, tak se nechal slyšet, že je zásadně jako Trikolora proti přijmutí zákona o obecním referendu, protože přeci ti lidé o tom, co by měli rozhodovat, vůbec nic nevědí, takže by ho nemohli rozhodovat. Mně to třeba se to dotklo z jednoho prostého důvodu, proč Václav Klaus mladší neabdikoval na svůj poslanecký mandát, když ho zvolili titíž lidé, kteří by rozhodovali v referendu. Ano, ano. Jak se díváte na tento postoj proti tomu referendu? Vy jste, pane kolego, příliš důkladný v tom, abyste slova některých politiků bral nebo nebral doslova. Víte, ono není větší pole bájné lhavosti než v české politice. Dokonce bych řekl, že tím vynikáme před jinými národy. Tento názor má třeba paní Sommerová, která se stala dokonce velmi takovou asertivní poslankyní, přestože vlastně do toho výkonu jejího mandátu jí chybí jenom několik týdnů. Stejným způsobem se vyjadřovali různí neoficiální reprezentanti různých politických stran a nemluvě o tom, že celá velká skupina českých akademiků a intelektuálů a bývalých politiků používá ten německý, heidrichovský a sudecký argument, že Češi si neumějí vládnout a protože musí být, která země si umí vládnout. Chceme tu krvavou anglickou, ty krvavý anglický dynastie nebo ty francouzský revoluce, kde se stínají hlavy na náměstí svornosti, nebo když už já mám rád Německo, to státní uvažování a právo státní, no ale jenom si všimněme, s jakým prošlo vývojem za posledních 150 let a co dramatických událostí, které byly náporem na lidskou psychiku, ti lidé zažili. Takže
Takže je pravda, že nedávno pan velvyslanec Kmoníček říkal, že jedna věc ale je, kterou se naučil ze Spojených států, jedna věc je typická. Když přijede 5 Maďarů do Washingtonu, tak všichni, ať jsou z jakýkoliv politické strany, jakkoliv nenávidějí Viktora Orbána, tak všichni řeknou, že Viktor Orbán je vynikající. Když přijedou 2 čeští politici do Washingtonu, tak ještě na letišti už každému na potkání vyprávějí, kdo je padouch a kdo je hrdina. Jo. Takže tady existuje jistý problém nelojality, mimochodem šířený Českou televizí. To je instituce, která neuznává vlastně státní funkce. Ta jenom uznává nadávky některým svým neoblíbencům. Ale to je bohužel dědictví, které možná tedy má kořeny ne v nějaké minulosti socialistického Československa, ale v dávné minulosti české politiky, že se s tou svojí politickou úlohou nebo s tím svým občanstvím neumíme vyrovnat. Rádi o tom mluvíme, mluvíme o právním státu, ale najednou zjistíme, že tomuto právnímu státu vládne jeden ředitel zpravodajských služeb a jeden ústavní soudce, který zakážou z fleku všechno možná. To nemluvím o nejvyšším správním soudu, který už je i odborníkem na epidemiologii. No tak ono zase, já jsem nedávno četl vyjádření bývalého předsedy nejvyššího správního soudu pana Baxy. Teďka nevím, kdo je teď předsedou toho kasačního soudu. Myslím, že pan hned vám řeknu, byl. Je to jedno. Si. A ten právě tvrdil, že ten správní soud neposuzuje vůbec žádnou epidemiologii, ale posuzuje znění těch zákona a z těch vyhlášek a těch. A tam, že není dodržený zákon. Mluví o tom papíru. O tom papíru. A teď si představte, že já, když jsem to četl, tak jsem měl obavy, jestli ten soudce, který to psal, umí správně česky. Ten text je nesrozumitelný. To dělají vždycky. No, a to je takže jaké pak posuzování je, není prostě přeci posláním soudu, není jenom hledání nějaké správnosti toho posuzovaného textu, ale především hledání spravedlnosti, hledání toho účinku, toho, který, a proto se tedy trošku liší kontinentální právo od toho anglosaského. Že jo? A samozřejmě i v tom anglosaském dochází k podobným jaksi zneužitím výroků soudních, ale zase z jiného pohledu, ale tenhle ten pohled na to, že posuzujeme bez ohledu na kontext, že posuzujeme slova nějakého třeba nečesky formulovaného textu, tak ten je hrozivý. Co říkáte na to, že pan Rychetský významně ovlivnil v podstatě letošní podzimní volby, když v průběhu začátku kampaně zrušil ustanovení, to znamená zákon o volbách, který sám vypracoval kdysi a sám ho jako podpořil. On šel proti sám sobě. No, to je skoro komická věc, ale on pan předseda ústavního soudu měl několik takových už zvláštních výroků, rozhodnutí a vstupů do politiky. Ano. Vzpomeňme jenom, jak protestovali po jeho boku nejvyšší představitelé všech soudů proti zákonu
přijatému Polské republice a ovlivňovali a formulovali vlastně nebo kritizovali českou politiku, českou zahraniční politiku. Tady se stali, oni se stali subjektem české zahraniční politiky, kterou vykonává podle kompetenčního zákona úplně jiná instituce, přinejmenším vláda a ministerstvo zahraničních věcí. Ale pak tam, já si myslím, že to byla, řekl bych, téměř osudová chyba Pavla Rychetského, protože on tím upozornil na celou svoji minulost. Nejenom na to, že tehdy hájil jako místopředseda vlády to znění zákona, který teď považoval za protizákonné nebo za neodpovídající ústavě, ale najednou si všichni vzpomněli, jakým politickým vývojem prošel, a dokonce někteří zlomyslní mu připomínali i tu jeho minulost před rokem 89. Já jsem to taky četl. Což je, to se netýká jenom Pavla Rychetského, protože já si pamatuju na Zdeňka Jičínského, kterého jsem docela dobře znal a který mluvil o právní kontinuitě s režimem před rokem 89, která podle jeho názoru musela být v některých ohledech udržena, aby se ten stát nerozpadl, ale když jsem se optal, jaká je personální kontinuita, tak na to jsem od něho nedostal odpověď. A všimněte si, že ti lidé, co rozhodovali třeba v těch dvou, třech posledních kauzách, mají nepěknou minulost před rokem 89. Zatím co paní kuchařka v školní družině, která byla uvedena na Cibulkově seznamu, nesmí tu funkci vykonávat. Ano. Máme tady další telefonát, takže prosím, slyšíme se. A výborně, Marek, dobrý večer. Já jsem si všiml, já neposlouchám od začátku, ale já špatně slyším. Slyšíme o rok 8. Takže jsem ročník 45, jsem rád, že se bavíme s vrstevníky. Je to lepší? A já jsem poznamenat jednu věc, že svobodu slova podle mýho vnímání jsem zažil jednou, a to bylo od března do roku 68, a to jsem zjistil tak, že naše zprávy CZ teda byly úplně stejné jako Svobodná Evropa a Hlas Ameriky. A potom bych měl ještě jednou druhou poznámku. V roce 70 na Vysoké škole ekonomické jsem dělal státnici z ekonomie a byla fasady nové soustavy řízení, což byl v podstatě šik, což byla konvergence, spojení plus s obou stran těch systémů. V zásadě z naší strany to byl Baťa. A potom uděláme znova střih. V roce 81-82, pan možná to určitě bude vědět líp, byl Pančík v Číně několikrát za sebou. Já jsem si to všiml, protože jsem to viděl někde, jestli ve Šternu nebo v nějakým jiným německým žurnálu, kde byl přijat na červeném koberci jako státní návštěva. A podou lehte jsem zjistil, náhle Pink se jmenoval možná ten člověk, nebo Plonk, to jsou hrozná jména, nastal ten čínský zázrak. Podstata té nové soustavy řízení bylo rozdělení vlastnictví na státní, družstevní a soukromě podle určitých pravidel. Čili pan politolog o tom bude vědět určitě daleko víc a v těch souvislostech si myslím, že v té době to bylo něco, co do dneška ještě vlastně funguje v třetí zemi, abych tak řekl. Děkuju za odpověď. Ano, děkuju. Tak, můžeme povídat.
tak jestli mohu k té svobodě slova, máte pravdu v tom, že dost často se stává, nebo se stávalo v dějinách lidstva, že dochází k mimořádnému uvolnění autoritativních politických režimů a svoboda slova se zdá být skoro bezbřehá, ale já si myslím, že to je ta svoboda slova z chaosu. To je jenom ten režim si nedokázal osvojit ty prvky cenzury nebo policejní kontroly nebo armádní kontroly nad společností, jak o to usiloval kníže Klemens Metternich, a proto dojde k jakémusi uvolnění i v oblasti svobody slova. Já si to shromáždění ve Slovanském domě, na kterém se objevil Jan Procházka a jeho první věta byla, když se obracel k publiku, chci vám oznámit, že cenzura padla. A vysvětloval, jak byl zrušena hlavní zpráva tiskového dozoru a tak dál a jak ta společnost bouřila. A je pravda, že ten nový režim, ať už byl jakkoliv liberální nebo demokratický, se s tím nemohl vyrovnat nebo nevěděl, co s tím dělat. První vlaštovka to, jak to o tom omezit, byla ten pokus o zákaz vydávání článků, dvou článků na pokračování o svobodné Evropě v týdeníku Student, který ale ten režim zakázat si nedovolil. Oni žádali Studenta, aby to netiskli, že v té Moskvě jsou na to alergičtí, ale nepřijalo se to, nebo odmítlo se to dokonce ještě dva dny před 21. srpnem 68. Takže ale ta svoboda slova z toho roku 68 je zajímavá proto, že vyplývá skutečně ze zákonného usnesení. Pak ty další situace, ke kterým docházelo, které bychom mohli opakovat, jsou toho druhu, že vlastně svoboda slova je zaručená, každý může podle tedy listiny základních práv a svobod říkat, co chce, co a šířit svoje názory, ale jeho svoboda může být omezena zákonem. Těch zákonů je relativně málo, které by to mohly omezovat, takže se tady uplatňuje taková ta zkušenost Marka Twaina z někdy z začátku 20. století, který říkal, máme mnoho zákonů na ochranu tisku, ale málo zákonů na ochranu před tiskem. A tento fenomén se táhne vlastně třeba tím 20. stoletím až do současnosti a všimněte si, že třeba komisařka paní Jourová, která propaguje, a aniž si je toho vědoma, tu neuvěřitelně brutální cenzuru, nakonec na území pomalu celé Evropské unie a jen to, že ji v té Evropě málo kdo bere vážně, tak způsobilo, že není považována za toho druhého Metternicha nebo jeho výkonného úředníka raběte Sedlnického. Takže pravdu máte v tom, že ta svoboda je
skutečně křehká, svoboda slova je velice křehká věc a dost často se končí jenom na úrovni jakéhosi morálního apelu vládám a režimům, že by se měla dodržovat. Ta vaše vzpomínka na Šikoa a tu cestu do Číny, vzpomeňte si taky ještě na memorandum Hanzelkovo, které došlo až do Kremlu na stůl. To socialistické tržní hospodářství byl ideál, který možná by nemohl být v Čínské lidové republice tak jednoznačně prezentován jako budoucnost, ale nakonec k tomu došlo. Ale bylo to také to, co se režim v České republice a v Československé federativní, České a Slovenské federativní republice obával. Václav Klaus přeci úplně jak posedlý mluví o principu té reformy, kterou má být tedy změna vlastnických vztahů. Že jo? No jo, ale ty vztahy, málo kdo dodnes ví, že vlastně i ze zákona jsme měli státní vlastnictví, družstevní vlastnictví a soukromé vlastnictví, pravda, velmi omezené, ale družstevní vlastnictví bylo docela rozsáhlý fenomén, jak vám potvrdí, kde jaký je zedák nejenom ze Slušovic. A takže ten signál, že Šik tady nebude, nebo jeho myšlenky, že se tady ne nebudou realizovat, ale dokonce ani prezentovat, tak ten byl od prvních dnů té naší takzvané revoluce, která měla být revolucí hodnot, tak tady byla postavená do autu. Že? Mm. A jestli to Číňani dělali podle Šika nebo ne, to je skoro jedno, ale důležité je, že se to v té Číně nějakým způsobem, tvůrčím způsobem aplikovalo a dneska ty nešťastníci, co po České televizi vyprávějí, jak Ujgurové trpějí, nejsou z toho se ani podívat do Kašgaru na to, jak to ta muslimská enkláva v Číně ekonomicky zkvétá a jak zkvétají jiná čínská města. Dokonce i v té vojensko-politické doktríně Spojených států se objevil jakýsi zvláštní posun, který, kdybych to vulgarizoval hodně, tak je cestou od toho, že si dříve mysleli, že stačí 6 nukleárních nebo atomových pump, který zničí těch 6 měst, které jsou tam na jeho východním pobřeží. A najednou se zjistilo, že jich není 6, ale že jich jsou desítky, že rostou jak houby po dešti a že už jenom nevyrábějí, ale že také vyvíjejí. Takže ten pokud měl Šik pravdu v těch svých vstupech nebo výstupech pro budoucnost socialistických států, tak ten příklad Číny je téměř mimořádný. A navíc, já to možná o mě mnozí vědí, já jsem 2 roky pracoval v Jižní Koreji, tedy v Korejské republice, a mohu vám říct, o které my tady mluvíme jako o nějakém vrcholu liberální demokracie, to je jenom sen, ten úspěch Korejské republiky a její ekonomiky, který je neuvěřitelný a kolosální, tak je vlastně spočívá v tom, že je to téměř to samé,
Dokonce i to vzniká zhruba tak okolo toho roku 1979, jako v Číně. Ten model, samozřejmě, že to má místní odchylky, ale je to zase ten tržní socialismus nebo tržní socialistická demokracie. Tak. Pane doktore, to byly závěrečné slova, prosím, nebo byla závěrečná slova našeho povídání. Paní Lomová zblázní, ne, až to uslyší o ty Číně. No tak, co se týče Číně, ono to je, teď jsme se hodně bavili, nebo hodně se psalo o tom Wuhanu. No, a málo kdo si uvědomuje, že tam je tolik lidí jako v celé České republice. Deset a to ještě tam minimálně dalších 500 000 denně až 1 000 000 lidí dojíždí, že jo? Je to průmyslový centrum. Takže jedno město, o kterém jsem já osobně dřív neslyšel, je větší než mý. Hlejte, já jsem, jestli se můžu dovolit prezentovat, já jsem viděl zřejmě i omylem na televizní stanici Noé, která je nábožensky orientovaná, tak jsem tam viděl rozhovor s panem, myslím, že se jmenoval Martin Pulpán, který se vypravil na takovou dobrodružnou cestu po stopách Marka Póla a jel prakticky po celé té hedvábné stezce a od začátku, od západního začátku Velké čínské zdi přes poušť Góby, ale také a přes Mongolsko, ale také do toho Kašgaru, o kterém jsem mluvil, což je hlavní město Sintiangu. A tam já jsem se od toho nemohl odtrhnout, protože my jsme vyděšení z toho, jak Číňani nahánějí do převýchovných táborů chudáky čínské muslimy. A tam byly záběry z města a vyprávění toho cestovatele, který říkal, že jakmile se překročí hranice z Mongolska do Číny, takže se to zásadně změní. Jednak je všechno čisté, moderní, zorganizované. Musíte počítat s tím, a on říkal, ten tazatel, jestli jsou tam také dozor nějaké, a on říkal, ano, tam jste na každém kroku hlídaný kamerou, ale ne proto, aby věděli, jaké máte názory, ale aby se vědělo, co děláte, jestli nastupujete do vlaku dál, ty vlaky tam okamžitě už jezdí, ty dneska čínské, dříve japonské. A hlavně, a ten tazatel ho chtěl v takovém duchu České televize přistihnout při nějakých těžkostech také. A ptal se ho nakonec, protože to nešlo. On mu vysvětloval, jak ta města, proto jsem se toho chyt, toho vašeho nápadu, jak ten Kašgar má vlastně vybouraný centrum, celý to historický, jenomže ho během 5 nebo 10 let celý znova postavili jako skanzen ve starém čínském stylu. A to okolí, to jsou ty mrakodrapy. A on se ptá, jestli tedy měl nějaké potíže, a on říká, že s placením, že si vzal papírový peníze, a on říká, oni chtěli karty, a on říká, ne, oni, no taky jsem platil kartama, ale oni chtěli telefonem, že jo, nebo počítačem. A on tak žertuje, ten tazatel, říká mu i na trhu, a on mu ukáže záběr, kde je svraštělá čínská babička, která prodává nějakou cibuli a brambory nebo papriky nebo co, a má na krku pověšený telefon, jako malí děti u nás nosí klíč, a on se jí tam zapíše, zaplatí a jde, přestože platí nějakou legrační částku, a říká, všechno je ten, pokud by se, on nepoužije slovo teror, ale pokud je tam nějaký centrální řízení nebo nějaký dozor nad váma, tak je to tenhle ten pan Kalousek tomu hezky říká,
Gulag s Wi-Finou. Jo? Je to to masivní použití těch moderních sdělovacích prostředků, nebo jak jim dneska už říkat, protože ví Bůh, co to všecko dokáže. Ale, no a pak pokračuje samozřejmě na té své cestě a dojede až do Pekinu a tam se mu to jenom množí a množí. A prostě ten jeho šok spočívá ne v tom, že tam ty moderní města jsou, ale že vznikly třeba v posledních 10-15 letech. Což Evropa a také končí tím, že když mu ten tazatel dá otázku, jaký byl váš první dojem po návratu do Prahy, tak on říká, no, že jsem přijel do středověku. Jestli to bylo s nadsázkou. Vážení přátelé, to byl pan politolog Zdeněk Zbořil. My se s váma ze studia Beta Svobodného rádia loučíme a předávám slovo dalšímu studiu a doufám, že se vám náš pořad líbil. Ode mě to je všechno a přeji vám dobrou noc.